jako ono nebylo nějak extra jako, jako po čem, proč jako odpočívat psychicky, ale jako fyzicky jako určitě ne, protože se snažím jako udržovat pořád v té kondici, protože opravdu na tu přípravu moc času není, takže odpočívat a mít nohy nahoře na to čas není. Čem pro vás je nebo jak je nejlepší pro vás odpočívat? Co se nejradši děláte v těch volných časech? Já ráda běhám. ne, fakt, jako já ráda běhám ráda dlouhý tratě a taky mě baví hrozně chodit teď poslední dobou do fitka. Tam si pustím muziku jako fakt na hlas a prostě věnuju se jenom sama sobě. A nebo když už jako mám někde jako ležet doma a odpočívat, tak se ráda koukám na filmy nebo na seriály a nebo si čtu knížky. Trenér už trošku naznačil, že se váma počítá jako jedním hlavních lídrů. No. Jak se na to těšíte v podstatě po té sezóně, kdy naskakujete spíš jako střídající hráčka? No to právě nevím úplně, jak se tohle chopím, doufám, že co nejlíp, a taky nevím, jak samozřejmě hrát na té trojce je pro mě pořád jako novinka, hrála jsem tam rok a v nároďáku vůbec jako na trojce jsem vůbec nehrála a možná, že tam bude ještě nějaká ta alternativa, že bych určitě nastupovala i na čtyřce, protože přece jenom jako klasickou čtyřkovou hráčku, kromě v té nominaci jako pár čtvrlíková, tak kromě ani, tak tam samozřejmě nikdo není. Takže ta určitá varianta toho, že bych nastupovala na čtyřce, tam určitě bude. Ale jako, určitě to bude zajímavá zkušenost jako být tady té roli. No. Jak vám třeba v tomhle tom pomáhá, to je super USK, to má se učit od Soni Petrovičovi, která... To byla dobrá škola, no. Určitě to byla výborná škola, jako určitě jsme spolu pár věcí i probrali a nejenom jako co se týče basketu. A určitě mi hrozně pomohla, jsem za to vděčná, že jsem s takovou hráčkou nebo i s Leopolou mohla být v týmu, hrát s ní zápasy, trénovat jí, bránit jí, což samozřejmě nebyla, jako Sananda brání jednu z nejlepších hráček na Evropě, když člověk pak není zvyklý hrát na tom křídle a už vůbec jako ty křídla bránit a bránit hráčky typu Soni, tak to je něco jako fakt hroznýho, no, ale jako určitě to byla výborná škola. Jak jste proti ní dopadala teda na tréninku? Jsem jí ubránila, jsem jí dokonce i dala nějaký body. Ne, jako sranda, jako určitě jsme si nedávali nic zadarmo a já jsem se jí právě snažila co nejvíc znepříjemňovat ty tréninky, aby to potom v těch zápasech měla o něco jako lehčí, ale jako určitě nějaký obránce jako skvělý nejsem, no, takže jsem se snažila, co jsem mohla. Vyhovuje vám být třeba hrát v menší sestavě nebo v té větší, ke který teď asi ten národní tým bude inklinovat víc? Jako co se týče výšky? Mm-hmm. Jo, tak to já nevím, no to asi bude záležet jako na trenérově, jaký ten styl on bude chtít hrát a já myslím spíš pro vaší hru. Jo, já se podřídím, jako mě to jedno, ale kdybych si mohla vybrat, jestli hrát na trojce nebo na čtyřce, tak mě je prostě blížší ta čtyřka. Dá se teda říct, že byste mohla hrát podobnou roli jako Sonja USK? Že s vámi jako trošku počítají do podobné role? Tak to nevím, to se musíte zeptat někoho jiného. Pomáhat na doskoku z toho křídla? No tak to je jasný, jako na doskok, tak to na mě paní Hejková křičí už 3 roky, že prostě těch doskoků má mít víc. No. Tak prostě si to do té hlavy budu muset trošičku víc sugerovat, abych na ty doskoky víc chodila. A tí nominaci, je tam třeba někdo, kdo vám tam vyloženě chybí, toho jste tam chtěl mít i třeba kvůli tomu, že kamarádka? No tak samozřejmě jsem byla zvyklá v posledních pár let už vlastně od toho juniorského věku hrát skačku Bartoněvou, no, tak tam mi tam asi bude jako trošičku chybět, ale jako nedá se nic dělat a trenéři rozhodli, samozřejmě určitě měli svoje důvody a jako určitě mi bude chybět a doufám, že v těch dalších letech se v tom nároďáku se potká. Když se ještě zeptat teda s váma na trojce, tak ten tým samozřejmě bude vyšší. Byl to třeba i poznatek na minulý Evropě nebo na posledních akcích, že teda ta výška nám chybí a že bude potřeba teda zvýšit ty pětky? No ona nám ta jako výška nechyběla, když tam byla ještě Vesy. Ale tím, jak vlastně Vesy a Evža skončily, tak ta vejška samozřejmě chybí tady na těch křídlech a měli bychom tam jistý deficit, takže asi bez vyjevá nic jiného, než aby ty trojce jako hrála já. Nějakých měsíc a kousek před mistrovstvím, tak kde pozorujete ve svém okolí teda, že už se to blíží a
jak narůstá nervozita. No tak samozřejmě tady v Praze jsou vyvěšený různý ty billboardy tady s holkama, takže to už tu Evropu trošičku připomíná, ale já jako nervózní nejsem, já se na tu akci těším a neměla jsem ráda, v roce 2010 jsem sice byla v té širší nominaci, ale zahrát si zápasy mistrovství na domácí polubovce, to jsem ještě neměla, takže se na to těším. A poslední teda už je, sledujete trošku i teda, jak si vedou soupeřky, nebo kdo vás může čekat v týmech soupeřek a tedy myslím v rámci mistrovství a jak teda to vypadá s tím čtvrtfinále, který třeba Ivana Večeřová označila jako minimum pro tenhle tým. No to od Ivany hezký, nebo ne minimum, ale že by ho nepovažoval za nějaký extra úspěch. Jo, no to samozřejmě jako se uvidí, protože my samozřejmě neznáme soupisky našich soupeřů, jako víme plus minus, kdo tam jako figuruje v těch týmech, ale určitě tam oni budou mít taky nějaké omluvenky, taky někdo nebude moci jako přijít nebo přijmout ten nároďák, takže nevíme přesně, kdo tam bude hrát. Takže můžu hrát úplně jiný styl basketu a uvidí se to asi až na těch zápasech a na té Evropě, nebo to bude vycházet z jejich přípravy, z jejich přípravných zápasů, kdo tam bude hrát v tom národním týmu. Takže to se ještě jako říct nedá a čtvrtfinále, já bych ho brala všema deseti a to nevidím jako neúspěch, nebo jako nejhůř dosažený cíl, jako já momentálně se dívám na to, aby jsme postoupili z té skupiny. A vlastně po lístích se de facto zaprášilo až možná nečekaně rychle, takže jakým optimismem nebo jaký pocit máte z toho, že vlastně se že taky tak rychle zmizely z prodeje. No tak samozřejmě za to jsme všichni vděční a jsme rádi, že nás vlastně fanoušci budou podporovat přímo v hale a udělají dobrou atmosféru a poženou nás dopředu.